Tak kde je? Teď dneska máme natáčet to jeho studio. Tak kde může být? Počkej, teď to jsem vlastně já. No, tak jdeme asi dovnitř. Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska si tady ukážeme můj setup. Jelikož jsem chtěl udělat video o setupu za rok 2023, jak se to změnilo od toho posledního videa. Vezmeme si to nějak celkově, trochu se ten setup změnil. Nemám jenom tuhle kameru. Máme ještě tady takhle krásně kameru zezadu, tak doufám, že se vám tenhle ten pohled líbí. Rovnou, co bych vám řekl, tak tohleto místo bych chtěl hrozně používat na short content, kde bych si vlastně postavil takhle kameru a mluvil bych do ní a dělal bych takhle shorty, takže pokud chcete víc takovýhle videí a takovýhle shortů, tak určitě napište do komentářů. Chci shorty, to asi jenom, to stačí. Tak jo, my se vrhneme na tenhle ten krásný setup. Ukážeme si všechno, pokud se budete potřebovat na něco zeptat, určitě zeptejte dolů do komentářů. Takže, začneme asi u židle, která vlastně, jak můžete vidět, je už dost využitá, použitá a využívám ji jako každý den, takže může to na ní být vidět. Je to nějaká... jak se jmenovala, Tyson, myslím, že se jmenovala ta značka. Chtěl bych si v blízké době pořizovat novou. Ještě teda, abych vám řekl, tak tady dole máme takhle krásně volant, který bohužel je kompatibilní jenom tady s Xboxem, takže na tom hraju Forzu 4, pětka mě moc neba. Potom si tady ukážeme moje úložiště. Je to 1 terabajt, nějaký. Dole máte určitě odkaz na všechno. Pokud chcete ještě vidět, jak ten setup vypadal dřív, tak určitě se podívejte na video z minula. To bude hodně zajímavý. Potom tady máme samozřejmě mikrofon. Je to Fifine AM8, myslím, že se tak jmenuje. Když nenatáčím, tak ho mívám dost často takhle, že aby mi tady nepřekážel. Potom se teda vrhneme na tady tu nástěnku. Co teda, tohle je nějaký z IKEA, nějaká takhle nástěnka, mě se to hrozně líbilo. Ještě se teda samozřejmě rozsvítíme světla. Takže takhle tady máme světla, já tam dost často mívám takhle modrou, což jste mohli vidět i na videu. A určitě mi napište do komentářů, jaká barva by na to mohla být ještě lepší. Tady máte to barevný spektrum, který tam můžeme dát. Takže určitě pište do komentářů. Tady mám obal od iPhoneu, protože prostě krabice od iPhoneu se nevyhazujou. Tady mám nějaký příslušenství jak ke kameře, tak i k telefonu a tak. Potom tamhle dole mám popruh na tenhle ten foťák. Tady můžeme vidět můj starý foťák, je teda v obalu, takže ho úplně nevidíte. Potom tady tohle tak je na telefon. Na Cinematic záběry a bohužel tady je ta nejhorší věc a to jsou přijímačky, protože ty mě dost brzo čekají. No, držme se těch krásných věcí. Tady máte můj kanál, kde doufám, že máte odběr. Děkuji za těch 400, za těch jsem mega rád. Začnem teda počítačem, to je Asus TUF D15. Podle mě už se ani neprodává tenhle ten počítač. Potom tady máme takovouhle krásnou podložku pod myš a klávesnici. Je to vlastně mapa celý zeměkoule. Potom tady máme Rapture X-Ray, což je moje klávesnice. Doufám, že se vám to moc neblyští. Je to teda Rapture X-Ray a je o ní i video na mém kanále, takže určitě se běžte podívat na to video. Potom tady je nějaká connected myška, takže ta funguje dobře, ale taky mám v plánu ji trochu změnit. Potom se teda ještě vrhneme tady na monitor, což je nějaká Yama ProLight, tady to máte, prostě můžete to najít. Podle mě už se to taky nevyrábí, ale tak to nevadí. Potom teda tady máme Xbox One S. Tamhle máme bezdrátovou nabíječku. Tady máme teda ten to
na světla, ten ovladač. Tady si dost často dám, položím telefon, když ho nepotřebuji nabíjet. Teď ho hlavně nabíjím přes tu nabíječku. Potom tady mám samozřejmě své Marshally, jak můžete vidět. Jo, jsou krásný, já vím. Bohužel tady máme i druhý sluchátka, o kterých jsem taky mluvil už ve videu, který už doufám, že vyšlo ještě před tímhle videem. A takže to tady taky máme. Potom zatím, nebo tak pod tím, nejdřív se podíváme, tak tady máme různý další příslušenství. A z druhé strany, když vám to otočím, tak tady máme dva ovladače na Xbox. Takže jo, to je fakt hodně dobrý. A tohle asi všechno z mýho setupu, jako ono to není až tak obsáhlý. Je to takovej klasický setup a já doufám, že se vám teda líbil. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě zmete dát like. Uvidíme se u dalšího videa, pište rozhodně do komentářů to, co vás ještě ohledně mýho setupu zajímá. A jo, to je asi všechno, dávejte like, odběr, mějte se, čau čau.